Show Jana Krause jsem viděl. Viděl jsem několik pořadů, docela i vlastně v nedávné době. A to z toho důvodu, že tím, že jsem natáčel dokumentární film o prezidentské volbě, tak jsem sledoval, jak tady jsou zpovídáni prezidentští kandidáti. Já předpokládám, že to bude rozhovor asi právě o tom dokumentárním filmu Hrá se prezident a o tom, jaké zkušenosti jsme s kandidáty na prezidenta měli během toho natáčení. No, mě by zajímalo, jakým způsobem vlastně v něm, nebo co v něm vyvolával průběh té prezidentské volby. Jak on to viděl na začátku, jak v průběhu a jak na konci a jestli jeho frustrace je velká nebo spíš menší. Dobrý, no já se těším, protože Jana Krause znám ho i vlastně trochu jako kolegu z působení ve Fitesu. Dokonce jsem s jeho rukou kdysi přebíral cenu za film Vládneme nerušit od něj jako od předsedy Fitesu. Takže já doufám, že to bude prima.